Já vám všem přeju krásný den, vítám vás u vlogmas číslo 4 a říkala jsem si, že teď už tady takových těch domácích vlogmas bylo dost a že dneska vyrazíme spolu ven, potřebuju si koupit boty, takže pofičíme do Kopřivnice a stavíme se aj do Pepka a uvidím, co všechno budu natáčet, co mi situace dovolí. My jsme měli dneska úplně krásné dopoledne, byli jsme s Nazlinkou na Čertovi a Mikulášovi, kdo neviděl, tak určitě sledujte můj Instagram, tam jsem dneska předávala do stories fotky a bylo to tak strašně krásné a dojemné, že jak vešel Čert s Mikulášem, tak já jsem chtěla normálně brečet, jak mi to přišlo strašně krásné prostě a no bylo to dokonalé. A my máme teďka, kolik máme, za pět minut půl jedné, v jednu hodinu musíme být na autobusáku, ale já se furt tak přeskakuju, prostě jak jsem plná dojmu. Každopádně tam děti ještě dostávali balíčky, já vám ukážu, co teda Nazlinka dostala. Samozřejmě žádné čokoládka, nic takového se tam nerozdávají, protože děti to tam nepapají, chodí do toho kroužku samé malé děti a děláme tam většinou různé říkánky a tancujeme a přelízáme přes různé věci. Je to prostě fajn a ta Nazlinka se tam vždycky tak strašně krásně vyblbne. No a hlavně jsem tady chtěla teda přivítat nové. Moc krát děkuji, že mě odbíráte, že mě sledujete. Doufám, že si videa užíváte tak, jako si je užívám já. A zatím mě to strašně baví teda a tak, já jsem prostě teďka fakt úplně plná dojmu. No, nahodila jsem teda na sebe masku, abych nejela do té Kopřivnice jako úplný tidít a hlavně, abych tady nevypadala jako úplný tidít. A půjdu teďka uklidit tady zase hračky, co Nazlinka ráno vytáhala, ať přijdeme domů, tak ať máme uklizeno a kuchyň trošku pofackuju. A pak se zbalím, pak zbalím věci, zbalím Nazlince nějakou svačinku a vyrazíme. A já se na ty nákupy těším, protože boty si musím koupit, jak napadl ten sníh, tak já mám jenom prostě botasky a staré boty, které jsem nosila minulý rok, do kterých se mi vlastně jediná noha vlezla, protože jsem měla oteklé nohy, jak jsem v létě hotná, takže si musím jít koupit botky a stavíme se do Pepka, tam mají holky skvělé ponožky na děti za 20 korun a Nazlinka je má skoro jako podkolínky a jsou fakt úžasné. Úžasné, dobrý, super materiál, takže můžu doporučit a já jsem mluvila, že se dívám ven, ale tam je dneska úplně nádherně, takový úplně krásný jarní den, což je trošku ironie, že jo, samozřejmě. No a já se tady přestanu teda vykecávat, protože máme málo času, jdu to tady rychle teda uklidit a ještě vám ukázat ten balíček. Tak mě se bohužel ten balíček rozbil, ale byl tady takový perníkový andílek. Jsou tady různé takovéhle perníčky, které budeme péct spolu úplně tady tyhle tvary. To jsou normálně formičky z Pepka. Taky je mám. Tady dostali děti pomeranče, no a tady dostali jablíčka. Takže je to plné perníčku, samozřejmě perníčky Nazlinka nesmí, tak ty papá maminka, ale jablíčko a pomeranče, Nazlinka úplně miluje pomeranče. Tak my už jsme konečně doma, tyjo, bylo to dneska
dost náročné, dost fofr rychle, ať jsme co nejdřív doma, Nazlinka. Kelišová! Papka teďka zrovna. Je papáš? Jo, papáš? Pardon za to šišlení. Ještě předtím, než vám ukážu, co jsem teda všechno koupila. La pardon, je tady. Nelo. Nelo. Tak. Musím vám oznámit novinu, že Nazlinka před chvilkou stála sama a já jsem na ní úplně koukala, se jí položila na zem. Ona si šla do tašek, které jsem měla na zemi, a ona najednou stála sama bez držení, jako... Oh bože, kde je to moje mimínko? Kde je to moje mimínko? Jo? Veliká holčička, ty blaho, já normálně. Já jsem dneska prostě plná dojmů. Plná taková rozjařená, takže pokud mě dneska máte někdo za tu ontu na pastvě, tak se hrozně omlouvám, ale já si myslím, že tohle všechno k tomu mateřství tak patří, ty emoce a tak, že... No jo, a musím teda říct, že Nazlinka byla strašně šikovná dneska, ani jednou nezaplakala, jak se jí ty nákupy líbily. No a já vám teďka teda ukážu, co jsem koupila z jídla a co jsem koupila Nazlince teda ještě do zítřejšího balíčku. Na Mikuláše, jo, protože on ten nakonec ten Mikuláš u té babičky bude zítra, protože v neděli jsme pozvaní k sestře na rozsvícení stromečku, kde ona bydlí. No a takže jsem nakoupila vlastně věci dneska, zítra je Nazlinka dostane u babičky v balíčku. Bude ten balík úplně veliký, já jsem říkala, že takový jsem neměla ani já nikdy v životě. No a... ještě jsem se chtěla omluvit za to, že jsem tam tolik nenatáčela, ale tam bylo 3 miliony lidí prostě a ani se to jako nějak nedalo vytahovat tam kameru, takže jsem udělala pár nějakých záběrů, ale vynahradím vám to, teďka vám ukážu teda, co jsem koupila, všechno, samozřejmě Nazlinka toho má nejvíc a říkala jsem si, že bych vám mohla ještě ukázat tady v tomhle videu moji skincare rutinu, kterou teďka momentálně mám. No a nebudem se tady vykecávat a jdu utřít Nazlinku, ta už se tady otáčí a hemží a jdu vám ukázat, co jsem teda koupila. Tak, Nazlinka tam stále ještě papka, takže já vám takhle v rychlosti teda ukážu, co jsem koupila. Nazlince jsem teda do balíčku koupila ještě banány, protože ta úplně je milovník banánu. A dneska jsem ještě na Véču koupila... tady knudličky, protože budu dělat zeleninový vývar. Já jsem si koupila tady vlastně salát, a proč já vlastně, i na Zlince, že? Jsem koupila tady mix salátu a určitě z toho něco, nějaký salát udělám, protože si myslím, že na Zlinka už by měla papat jako i tady takovéhle věci, nejenom jako avokáda a tak, ale i tady takovéhle listy? Bože, já jsem jak tydit fakt dneska. Takže pak jsem na Zlince koupila avokádo a koupila jsem jí okurku, aby mohla přikusat. Včera jsme byli u kámošky a normálně jí tam kousala. Miláčku, opatrně, ano, opatrně. Tak, dále jsem jí do balíčku koupila tady tyhle Nestlé mlíčka, ona je miluje. Tady má banánové, tady má mlíčko z kaší kakaové a tady má mlíčko z příchutí vanilky. Z každého jí dám do toho balíčku jedno, zbytek nechám to pro sebe. Jsem si tady koupila čokoládky, protože děcka... Já jsem si na nich začala strašně ujíždět a já jsem schopná za den sníst i 2-3 balení prostě. Já jsem úplný magor a budu mi prdel jak valach, fakt. Tady jsem koupila rohličky, jak můžete vidět, tak si tady jako trošku už s Nazlinkou dáváme. Tady jsem koupila v Pepku za pár korun, za 25 korun svíčky, protože jsem říkala do toho adventního věnce, ať na tom stole, ať mi tam něco hoří. A pak jsem tady koupila teda tu směs na tu polívku a teďka vám dám doporučení. V Hrušce mají tady tenhle chleba. Je to kmínový chleba a je nejlepší. A já jsem vám ho chtěla dát už jako dávno. Jsem vám o něm chtěla říct dávno, ale pak jsem si říkala, že vy mi pro něho pak budete chodit a já ho nebudu mít jako si moc koupit, takže. Ale nebudu sobecká, takže kmínový chleba za mě nejlepší chleba a to já jsem milovník chlebu, ale tenhle je prostě nej. A i k vajíčkům prostě úplně skvělý. No a já počkám, až mi tady Nazlinka do papa a půjdeme teda udělat takový mini haul toho, co jsem nám koupila. No a protože by to bylo s Nazlinkou teda ještě nadlouho, protože tady ještě furt papa. Ano, ty lásko. Tak jsem se rozhodla, že tady sednu a teda ukážu vám to tady, že nepůjdeme do obyváku. A budeme prostě v kuchyni. No.
zase ta kuchyň, že? Takže, tady mám velkou tašku z Pepka, teda aspoň pro mě velkou. Co jsem si teda koupila já? Jo. Tak já jsem strašně dlouhou dobu hledala nějakou mísu, pořádnou velkou, do které si dám třeba velký salát nebo tak. A našla jsem v Pepku tady tuhle, třeba na Pokeball nebo tak. A našla jsem tady tuhle a tahle stála 80 korun. Je prostě opravdu vysoká, dá se do ní velká polívka. Velká polívka? Jako fakt? Nazli. Velká polívka. Mám getirit. Getirit. No, jinak. Hodně polívky se do ní vleze. Prostě, takže já jsem si koupila takovouhle mističku. Asi to dáme, to je jedno. Tohle dáme pryč. A teďka, co jsem koupila na Zince. Jak jsem říkala, ty ponožky. Tak mají tam skvělé ponožky. Já koupuju na Zince 22 až 24. Jedny ty ponožky stojí 20 korun, takže ty páry. Tři páry 20 korun. Paráda úplně. Nepadají z nožiček. A mám tady takovéhle růžové. Pak tady máme takové obyčejné bílé. A pak tady takovéhle béžové. A pak jsem jí vzala ještě jedny. Tyhle totiž nevím, já jsem chtěla dvoje tady tyhle, ale neměli. A tak jsem vzala. Jedny tady takovéhle starorůžové. Jedny takovéhle bílé. No a třetí tady takovéhle. A to jsem říkala právě, že takovéhle ponožky ještě doma nemá. Takže máme tady těch... Kolik máme? 3, 6, 9, 12. 12 parů tady těchto ponožek. Kdybyste jich viděli, co ona to dělá. Ty máš takovou žízeň. Srdce moje. Tak. A teďka já to vytáhnu všechno na stůl. Nazlinka prostě nemá tepláčky. Jako fakt, jako tepláky nemá. A tak jsem prostě zalovila a začala jsem kupovat tam tepláčky. Koupila jsem jí tady takovéhle hnědé, úplně prostě klasika 60, kupuju teda 80, tyhle staly 60 korun, mají tady takovéhle kapsičky. Ano, kupovala jsem je hnědé a kupovala jsem je v klučičím oddělení, ale mě úplně jedno, jestli je to klučičí nebo je to holčičí, prostě je to hnědé a ona žádnou hnědou nemá, takže jsem jí vzala tady tyhle. A to strašně roztomila. Pak jsem jí vzala tady takovéhle, ale ty už má ve větším, protože nebyly v 80, ale 86 a ty staly 60 korun, takže do nich doroste, ale jsou fakt jsou nádherné. Já jsem vám ani nepřiblížila, že? Fakt jsou, opravdu jsou naprosto dokonalé, ta kamera to zase nebere krásně, tak jak má ty barvy. Tady vepředu je taková kapsička. Tady takhle, že se dá provléct a jsou fakt dokonalé. Jsou na nich takové korunky, takže holčičí, je to holčičí, je to tvoje, ano, lásko. Tak maminka to vypere. No a pak jsem říkala, že neměla žádné zelené a viděla jsem tam tady tyhle a ještě tam byly, myslím, v růžové barvě, ale já jsem chtěla ty zelené. A jsou naprosto úžasné. To je taková krásná, opravdu krásná zelená, ta, říkám, ta kamera to prostě nebere. A jsou na ní takové růžové ty, růžové jablíčka. A ty stály taky 60 korun. A tady tyhle stály taky 60 korun. Takže teplačky za 60 korun, opravdu krásné a teplé. To ona potřebovala. Pak jsem tam hledala bílé bodička. Jako tam najít bílé bodička, to je šílené. Tak jsem našla jedno teda 90 korun. Vzala jsem jí 80, ale zase to má takovéhle krásné volánky. Zabere to ty volánky. Jo, takovéhle krásné volánky to má. A vzadu to má takový knoflíček na zapínání. A říkala jsem mi, že to bílé bodičko i fakt budu dávat jenom, když půjdem někam, jako někam pěkně, kde nebude babat, protože ona většinou vlastně ty bílé bodička má zničené od jídla, že? Takže to mám pro ní takovéhle. No a pak jsem tam viděla takovéhle nádherné se srnkama. Tak to jsem jí musela... Ne, zavěry mě, zavěry srnky.
To jsem jí musela prostě vzít. Zase ta kamera nezabere tu barvu takovou krásnou, jaká opravdu ve skutečnosti je. Zase je to ta Eco. Eco, ano, ergonická bavlna. A to stálo 70 korun. Takže jsem jí vzala, tady má další dvě pěkné bodička. No a protože Nazlinka nemá žádnou hezkou mikinku, tak jsem jí vzala tady takovouhle roztomilou mikinku. S takovým sobičkem. Je to taky z organické bavlny a stala 90 korun, jako. Takže Nazlinka bude frajerka. Budeš frajerka? Yeah! Takže takovou, a zas to nezabere tu barvu takovou ve skutečnosti, jaká je. Já se tady furt opakuju, ale fakt. No, takže tady to má cvočky na zapínání vlastně přes hlavičku, abyste dostali hlavičku, že, dovnitř. Bylo tam tolik krásných věcí, já tam budu ještě prostě, s babičkou se to nedalo, ona mi furt říkala, to je zbytečné a to je to, ale to není zbytečné prostě. Mami, maminky, my maminky to víme, to není zbytečné, že jo? Ne, ale ty mikinky fakt potřebuje. A koupila jsem jí jednu teďka, tak ještě bude potřebovat další, pak tam byly krásné svetříky, právě jsem říkala, že jí budu muset koupit ten jeden svetřík, ještě k vánočním šatičkám. Ať má vše, lásko. Protože budeme přebíhat. Takže to. A teď vám ukážu boty, které jsem si já koupila. Koupila jsem si teda takovéhle botičky, úplně celočerné, klasiku, hodit se budou ke všemu, mají krásnou vysokou podrážku, což já jsem hlavně chtěla. A hlavně budou pohodlné ke kočárku, že jo? No, takže tady jsou takhle našněrování, tady mají takhle zip a jsou prostě klasické botičky. Tak botky vypadají teda takhle, ale vy asi neuvidíte, já mám na tmavých riflích. No já vám je zkusím nějakým způsobem přiblížit. Vypadají takhle na nožičkách, jsou strašně pohodlné. A akorát se teda upravím to šněrování tady. A jsou pepecká. Jak se směje, smíšek můj krásný maličký. Pane bože, jí miluju. Fakt úplně, to je nepopsatelná láska. Ty děláš tuli-tuli s dečkou. Jo. A půjdeš za náma? Půjdeš za náma? Ne, za náma ne za Májou. Je tam Mája? Je tam Mája? Ježišmarja, ty jsi tak strašně krásná holčička, maminka by se tady na tebou rozplývala. A ukážeme si teda takovou moji večerní rutinu, kterou momentálně teďka mám. A úplně jako první vždycky začínám tady s tímhle pomocníkem, jmenuje se to Lumispa, kdo mě sleduje už delší dobu, tak ví, protože ho mohl vidět v některých mojich vlozích. A k tomu používám tady tenhle čistič na obličej. Taky od Lumispa se složkou H-Lock a je to na normální až smíšenou pleť. A ještě než ho
tady toto si dám, tak používám napku. To je tady tenhle přípravek. A s tím si nastříkám obličej, ale nemusíte napku, můžete normálně vodou, kdybyste si to pořizovali, nebo pokud to máte třeba někdo doma, tak ať víte. Tak nastříkám si to i na lumisko. Tam si tam to sérum. A prostě si tady tímhle takhle promasíruji krásně obličej, odlíčím se tady tímhle. Chtěla jsem říct, že tady tohle není žádná spolupráce, ani to nemá nějaký úmysl nebo něco takového, to absolutně ne. A řasenku si normálně dělám vodou a pak používám jakékoliv dětské ubrousky prostě na odličení těch očí. No a když mám odličenou pleť, tak to ještě dočistím tady tímhle tonerem. Taky od Nuskinu. No jako poslední používám tady tenhle krém, nebo to je spíše gel. Fakt ho stačí malé množství a mám ho tam hodně ještě a patlám na sebe dlouho. A to je všechno z mojí skincare rutiny, pak používám ještě samozřejmě pastu a nadělávám si rty a k tomu používám takový ten zázračný krýmek višňový. Takže to je za mě úplně topka. No a to by bylo teda pro dnešní vlogmas úplně všechno. Já doufám, že se vám líbil, že jste si ho nějakým způsobem užili, tak jako si ty vlogmasy užívám já. A pokud se vám líbilo, tak budu strašně ráda, když mě nějakým způsobem podpoříte, jak lajkem, odběrem nebo komentářem. Ještě jednou tady vítám nové odběratele a uvidíme se u vlogmas číslo 5. Tak jo? Hiči se přišla rozloučit? Že? Přišla se rozloučit? Tak pa.